Dneska máme trošičku smutnější téma, je to 75. výročí osvobození koncentračního vyhlazovacího tábora Osvětim. Tedy vlastně Poláci si spíše přejí, aspoň tedy ty, se kterými jsem se setkala vždy tady v Londýně, tak si přejí spíše říkat Auschwitz, neradi používají Osvětim, no tak jim tu radost uděláme. Ano, mám pro vás rozhovor s paní Magdou Horeckou, kterou jsem interviewovala, už je to teda nějaká řádka let, v karlovarské židovské obci. Paní Horecká přežila Osvětim. Zajímavý na ní je, nebo na jejím povídání, hlavně pro mě byly některé věci, například to, jak nikdy mě vlastně nepřestane udivovat, jak u komunistický, tak nacistický éry, že vlastně nikdy ty dějiny nemůžeme vnímat černobíle. Že vždycky vlastně na té straně, kde čekáte jenom to zlo, tak stejně vždycky vám tam z toho vyjdou nějací takový dobrý, slušní lidičkové. A naopak tam, kde čekáte to dobro, tak naopak vyjdou dost ošklivý lidičkové. Například její povídání o tom, jak maďarští vojáci vlastně, když je vezli do koncentráku, tak jim říkali, jestli máte nějaký zlato a podobně, tak nám to dejte, oni vám to Němci klidně stejně zabaví, tak to aspoň zůstane v Maďarsku, no tak a podobně. Jednu nacistku, která se jim, vězeňkyním, snažila pomáhat. To jsou vždycky takový vlastně nejsilnější příběhy, nejsilnější momenty, které vás chytnou za srdce, takový ty, kdy si znova a znova uvědomíte, že to nedělá ten režim, že to peklo nedělají nikdy ty velký ideje nebo těch pár šílenců, který se chopí zrovna moci, ať už jakákoliv. Ale že to jsou vždycky jednotliví lidi, kteří se můžou nějakým způsobem tomu všemu schopit a být na straně dobra, abych tak řekla. Takže neodsuzujme nikde nikoho šmahem a teďka už nechám mluvit paní Horeckou. A ano, a já si myslím, že i do dnešních dnů můžeme to, co jsem z toho jakoby vybrala vidět. Takže povídání je poněkud delší, ale myslím si, že určitě stojí za to si to poslechnout. Já pocházím ze Slovenska, ta obec se jmenovala Šurany. To leží mezi Novými zámky a Nitrou. Směrem k Novým zámkům jsem mluvila maďarsky a směrem k Nitře zase slovensky. A stalo se to, já jsem chodila do obchodní školy v Nitře, a koncem roku, v 1939. roce, Nitra se stala slovenským státem a nás zase okupovalo fašistické maďarské vojsko. Jo. A příbuzenstvo se měla na Slovensku. Ty byli z prvních, který jako deportovali. A nikdo nevěděl důvod, já jsem přestala jíst a pít. Takže prostě odmítala jsem všechno, ale důvod jsme nevěděli. A ku podivu byla v Budapešti jako židovská nemocnice, tak mě tam vzali na vyšetření, nic nezjistili konkrétního. Měla jsem jednu sestřenici, kterou jsem měla moc ráda, byla o 15 let tedy starší než já. A ona mě vzala k jednomu lékaři, který byl zřejmě psycholog a psychiatr a okamžitě řekl diagnózu, jmenovala se to Simonsova nemoc, totiž odumření mozkové hypofýzy, bez které se nedá žít, říkal ještě 2 měsíce života jinak, ale znal lékaře, který se zabýval transplantací různých věcí a doporučil mě k němu. Ještě on dělal, ještě ten psycholog, takové testy. Prostě dal mi fotografie mužů a žen. Nebyli tam žádní krasavci, ale já jsem se koukala na oči lidí a měla jsem vybrat 2 sympatické a 2 nesympatické. No tak on jenom povahu člověka jako zkoumal. No a potom ten chirurg, který dělal různé transplantace, museli mě čekat na úraz člověka vhodného pro mě. A tak mě potom transplantoval prostě tady v dutině břišní a tady u krku. Prostě tu jeho žlázu. Ja? No a měsíce to nehnulo a
ten chirurg, já jsem byla mladá, tak mě tykal, jo. Říkal, jenom deko, když se spraví, že už tě nic nezastaví. Byla jsem jiná, pro posluchače medicíny mě volali, když už prostě se ten stav zlepšoval. Měl tam i jiné případy. No a potom se stalo to, že v 44. roce i Budapešť Němci taky obsadili. No a ještě od maminky sestra byla taky v Budapešti a chtěli jsme se dostat domů. Jenomže na nádraží nás legitimovali a viděli, že jsme Židé, tak nás zavřeli tam v Budapešti po nějaké věznice, jmenovala se to Mošoni. To si pamatuji. No nevím ani, jak dlouho jsme tam byli, to v mládí jsem ty paměti jako vůbec nemohla ani napsat. Já jsem si nedávno jako napsala celé svoje paměti, které vyšly v Karlovarském deníku na pokračování, ale až ve stáří. No a když za nějakou dobu jako propustili, tak nám řekli, že to můžete děkovat ministru Jarošovi. Mě to nic neříkalo, to jméno. No ale teď jak domů? Tak maminka prostě přemluvila, naproti byl soused, který se jmenoval pan Dvorský. Ten vzal doklady své manželky a dcery. Tak moje teta byla jako jeho manželka a já jako jeho dcera. A takhle jsme se dostali do Nových Zámků. Tam byl muž v SS-ácké uniformě, co jsem se úplně lekla, že co se stane. Jenomže nebylo spojení už k nám do Šuran z Nových Zámků. Ten SS-ák nám vzal zavazadla i s pánem Dvorským a takhle pěšky jsme se dostali domů. Po válce jsem se pána Dvorského zeptala, že kdo to byl, ten pán v SS-ácké uniformě. Neřekl mi to, řekl, byla to taková doba. Potom měla jsem se hlásit u nás doma na četnické stanici každý den, anebo se vrátit zpátky do Budapešti, protože jste se tam dlouho zdržovala. No, možná mě to došlo až ve stáří, že to byl možná takový impuls. Když se vrátíte do Budapešti, sežente si falešné papíry a přežijete. Jenomže stejně bych nebyla jela, protože jsem chtěla zůstat s rodiči. No a potom jsme byli v getto nejdřív. Z getta tam jsme chodili i na práci, na polní práce. To byly tam takové těžké podmínky, protože voda nebyla, různé věci, co člověk potřeboval k životu, to tam scházelo. Pak nás vzali do Komárna, do takzvaných katakomb, to byly podzemní kasárny dříve. A tam jsme byli nějakou dobu, to bylo úplně pod zemí, tam byla jenom zem a měli jsme nejnutnější věci, jenom sebou ruksaky a nějakou deku a na tom jsme spali. A potom už byly přistavené vagony na odvoz. No a jedna Češka, která prostě víc Čechů bylo u nás, jako ta se odvážila až k vagónům a jedný paní a jejímu synovi tam hodila balíček s jídlem. To byla odvaha. Vím, že se jmenovala paní Gusta, ale jinak jsem zapomněla to jméno. No a tak to jsme byli úplně nadspany v těch vagónech. Prostě tam byly lidské výkaly a podobně, prostě hrozná situace. Můj otec dostal tam nervový šok a říkal, lidičky, že nás vemou na smrt. Tak jsme rozmlouvali, že to budeme pracovat, asi ne. Někde stavěl vagón, někde nakládali lidi, to ani nevíme. Tam byli ještě maďarští vojáci a říkali nám, aby jsme, jestli máme nějaké šperky, aby jsme jim to odezvali, stejně vám to vemou. No a Němci dělali všechno za šera. A najednou vlak zastavil.
pak oni se otevřeli a v pruhovaných šatech nás jako lidi honem jako ven z vagónu. No a tak rychle to bylo, že najednou jsem rodiče ztratila a jedna z mojich sestřenic Julii jsem se držela. A oni byli pryč. A teď nás vzali do jednoho baráku, který ani nebyl dostavěný, nebyly tam okna ještě, tak Němci ze záliby střílili přes okna sem a tam. No a pak nám dali nějakou vodu, tam něco plavalo, abychom jedli. Julie odmítla, říkám, budeš jíst, protože když chceš žít, tak budeš jíst, jo. Tak dala si říct, jo. No tak pak jsme byli, byl to Osvětim, co jsme byli, Osvětim-Birkenau, to byl ženský tábor, jenže za drátami jsem viděla muže, které byly bez šatstva, úplně vyhublé, jenom kosti to byly. A denně tam stavěl žebřiňák a nakládal je na, do vagonu, prostě na nějaký... Prostě odváželi je už mrtvé. Jedna žena utekla k drátům a bylo po ní po trápení. Chtěla jste taky někdy utéct k drátům? Tam v Osvětimi, jak jsem byla, tam jsme stáli, jenom hodiny jsme stáli na takzvaném Appelplatzu a počítali nás, po pěti řadách jsme byli. Dávali nám taky v hrnci něco, na pátou se třeba ani nedostalo a tak. A tam jsme leželi na takových palandách a prostě kousíček chleba, to jsme si dali za hlavu, aby nám to někdo neukradl. No a potom s Osvětimi nás ještě vzali do, jo, tam pod, to byly sprchy, kde nám ostříhali potom, osprchovali, vlasy nám ostříhali, na, něčím nám namazali a prostě bylo to hrozný. A potom ještě, byly tam ještě polské děvčata a těch jsme zeptali, že kde jsou naši rodiče. A oni bez ostychu řekli, tam se z nich kouří, to byl krematoj. Vlastně ty sprchy, buď pustili sprchu, anebo pustili plyn. To byla vlastně už jako to. No a tam potom v jedné místnosti, tam nás jako otetovali jako čísla. Tam byla jedna Rumunka a ptala jsem si na jednu paní, to byla od mojí sestřenice přítelkyně, která se vdala do Rumunska, totiž to bylo Sedmihradsko, které zabrali Maďaři a to okupovali Němci. Jinak Rumunsko neokupovali Němci, jenom to Sedmihradsko, co patřilo Maďarům. A říká, jo, já ji znám, znala jsem ji, ale už nežije, mi řekla ta dívenka. A potom odtud nás vzali s Osvětimi potom do Krakova, Krakov-Plasov. Plasov bylo předměstí Krakova, tam byl taky koncentrační tábor, to byl taky hrozný tábor. Tam se taky stálo, jako tam byl taky Appelplatz, to bylo vyasfaltováno a řekli nám, že pod tím asfaltem jsou také mrtvoly. Jo? A přišel pro nás nějaký kapo, to jsme nevěděli, že co to znamená. Byl to starší pán, tak jsme se ho zeptali. A on nám německy odpověděl, das man schlagen soll, že má nás být. Jenomže ten byl hodný. A on nám dal ještě znamení, aby jsme nepracovali a jestli půjde tam někdo, tak ať pracujeme. Ale po druhé jsme se chtěli k němu taky dostat, jenomže už k němu jsme se nedostali, už jsme ho ani neviděli. A to už byli jiný ty kapa, ty byli hrozný. Byl tam i jeden mladý kluk, ten pocházel z Rakouska. Jmenoval se Erich. Byl to krasavec,
hezky oblečený, bylo mu možná ani ne 18 snad. Ten křičel na nás, ovšem to byl pravděpodobně příkaz Němců. Tam byl kamenolom v tom Krakově. Dva jsme museli nosit takové velké kvádry. A potom jsme také kopali čakanama do země. Prostě těžká práce. Museli jsme to vydržet, ten Erich na nás křičel. Pak jsme se dověděli, že Němci ho využili jako homosexuála. A pak spáchal sebevraždu, teda chlapi, co se na ně. Blížili se ke Krakovu Němci, tak nás znovu navagonovali a zase zpátky do Osvětimu. Tam jsme byli zase nějakou dobu. Potom zase nás odvezli. Jo, a ta Julie ještě, ta moje sestřenice, v Krakově dostala spálu. Tak si dostala do jiného baráku a chci ještě podotknout, že tam, jak jsme leželi, tak tam běželi myši, krysy, různá hávěť, jo. Takže lidi měli i vyrážky různé. Jednu moji sestřenici tam, taky jako pan doktor Mengele, prostě. No a jak ta moje sestřenice, ta Julie, mě spálo, tak se dostala jinam, tak já jsem střádala svůj chleba a nejedla jsem ho a podařilo se mi ukrást, co není mojí povahou, takové malé zelí a hodila jsem jí to přes ten drát, jak ona byla. A tím pádem, jak nás zase zpátky vzali do Osvětimu, ona se dostala do jiného vagónu, já do jiného. Taky jsme byli nadspaní, že ani skoro stát jsme nemohli jenom na jedné noze. A když se otevřel vagón zase v Osvětimi, tak lidi se vrhli, tam byl takový potok, špinavý to bylo. Takový žízeň měli, že pili i z toho. A samo sebou zase tam byl ten vrah Mengele, zase dělal selekci a tak dále. A zase do sprch, zase osprchovat, teď do kruhu a taky. A náhodou děvčata mě kryly, takže ty žezy tady a tady neviděl. To byla náhoda. No a potom jsme zase nějakou dobu byli zase v Osvětimi. To člověk si už takhle po takové dlouhé době nepamatuje. Ale zase nás vzali, navagonovali a odstla jsem se v Podhraničí v Čechách, blízko Trutnova, jmenovalo se to německy Oberalstadt, česky se to jmenovalo Horní staré město. Tam byla továrna na nitě pro válečné účely, továrník se jmenoval Kluge a tam jsme pracovali. Tam byly taky SSáčky také. Třeba i když člověk šel na záchod, tak SSák stál před záchodem. Jo. Tam prostě jsme pracovali v tom. Já jsem pracovala odpoledne od dvou do noci do dvou. A potom jsem ani vlastně ležet nemohla, protože jsem musela uklízet a podobně. No a tam byly také Polky. Ty Polky v Osvětimi, které byly tam už možná 3 roky, nevím. Ty byly takový hrubší, prostě ten jejich život byl takový. Ty, co byli tam v Oberalstadtu, nevím, jak se tam dostali, ty nebyly ani ostříhané, měli svoje šaty z domova, a byly hodné a každému z nás něco dali, protože spodní prádlo jsme neměli a nic takového. Takže já jsem pracovala, jak jsem řekla, takhle. No a
pak nás osvobodili v 45. roce Rusové. A jedna žena zmizla a museli jsme stát, nevěděli, a pak nám řekli, že ji chytli a že ji zastřelili. Nebyla to pravda, protože po válce, když nás Rusové osvobodili, tak ona se objevila, jeden Čech ji schovával z té továrny. Ty Rusové na ně nemůžu nic špatného říct, dávali nám takové lehké jídlo spíš. Jo, já jsem tam měla i skvrnitý tyfus jsem dostala. Byla tam lékařka, nevím, jakého byla původu, byla Ruska. Jestli byla židovka nebo ne, to já nevím. Ale když jsem se zvlíkla, říká, takový úzký pas jsem ještě neviděla. Jo. Ležela jsem s dívkou, která měla tuberkulózu a já jsem měla taky vysokou teplotu. A byli někde tam, v tom oberáště, to taky nějaký vězni, buď Angličané nebo Francouzi, nevím. A ta Ruska sehnala od nich nějaké injekce. Tak mi dávala injekci a dostala mě z toho, jenom takové ty hnisavé fleky zůstaly na těle. I tam byly tělové vši, vlastně, co lezly po šatech, takové bílé, vlasové vši, různé takovéhle to. Když nás osvobodili, já jsem vyspávala, protože jsem ležela. A někdo mě zbudil, říká, prosím tě, jdi si něco vybrat, nějaké šatstvo, tomu továrníkovi otevřeli sklad a jdi si tam vybrat něco a ty zavšivené šaty zahoď. No tak jsem tam šla, bylo to už sice přebráno, tak jsem si vzala jeden svědčík, to bylo asi na takové desetileté dítě, ale mě to bylo. Jeden šátek a jedny tepláky, které byly pánské vlastně, a řekla jsem, možná, že to bude dobrý od mé sestřenice jejímu manželovi. Jo. No a ten šátek jsem si vyměnila s jednou dívkou, tam jela obyčejný takový hnědý klot. Říkám, já ti dám šátek, dej mi kousek toho klotu, abych si udělala sukni ručně, takhle zaušila. No tak, takhle potom asi 15 bylo, který jsme se byl tam jeden starosta, který nás přemlouval, abychom tam zůstali, že tam můžeme pracovat, dostaneme byty. No ale každý chtěl domů, jestli se někdo nevrátil. Takže pustili jsme se jako domů, jak se dalo. Buď pěšky, protože mosty byly zbožené, anebo vlakem, jak se dalo. Blízko, už to bylo na Slovensku, v Čadci, jsme už nemohli dál, tak na náměstí jsme si sedli. Jo, ještě ve Vsetíně jedna Ruska utíkala za námi a dala nám cukr a nějaké vajíčka. A cestou viděli jsme ohýnek, tam byly cigány. Ty vajíčka jsme si u těch cigánů uvařili. No a pak jedna dívenka ve Vsetíně, to byly sestry, dvě sestry, jedna onemocněla z nich, tak musela do nemocnice, ta sestra zůstala s ní. Tak už jsme byli jenom asi tři, tak na náměstí jsme si sedli a ptali jsme se lidi, jestli tam nějaký starosta je, v Čadci to bylo. Tak přišel, říká, pojďte, budete u nás, tak ta jeho žena nám uvařila bramborový guláš. Asi toho taky moc neměli, protože půjčili si od sousedu nějaké lžičky. Na zimě nám ustlali, ale čistě. Ještě nám přišli hrát na nějaký harmonice, ale my jsme byli tak utahaní, že jsme ani nevnímali. Poděkovali jsme jim a tak jsme šli dál. No a v Bratislavě jsme se dostali. Tam jsme byli na repatriačním úřadě, tak nám dali legitimaci a 300.
No a jak jsem tam čekala na vlak k nám, tak naše posluhovačka najednou přišla. Je, Magdičko, vy jste se vrátila, přijďte k nám. Já jsem jí důvěřovala, tak jsem šla k ní a bydlela v bývalém židovském domě, blízko nádraží. A byla tam i naše ložnice a viděla jsem, že maminka tam dala nějaké věci, tak jsem se jí ptala na to. A ona říkala, že když Rusové přišli, že jim to vzali. A já jsem, když jsem pracovala ještě v továrně, v tom Oberalštatu, někdo tam sehnal pletací jehlice, nevím jak, a já jsem si upletla pod kolenky, protože měla jsem holé nohy, tak abych něco měla na nohou. No tam jsem si to vyprala a nemohla jsem je najít, tak jsem se ptala ty posluhovačky, prosím vás, nevíte, kde bych mohla najít ty moje podkolenky. Tam ve skříni je pytel, tak to tam možná bude. Tak jsem tam šla a vytáhla jsem i ty věci, co maminka tam dala. Moc toho nebylo, 2 stříbrné svícny tam byly, potom 2 záclony takové, tehdy se tam roční práci aplikovalo. A moje teta ta hezky dělala takové dečky ručních prací. Tak jsem se jí ptala, říkám, prostě řekla, že Rusové to vzali, když to tady je. Malé jednu deku mi dát, říkám, vyberte si. Měla malé dítě v kočárku, říkám, vyberte si. Tak si vybrala, jinak jsem to vzala pryč. No ale byli i takoví, že pan Dvorský a ještě jedna paní, to byla taková osada blízko nás, přinesla jednu látku na šaty, že maminka to tam dala, a pan Dvorský přinesl 2 kabáty látkové, ale vevny z kožešino. No a někdo mi říkal, že Julii viděl někde na cestě, tak jsem chodila každý den k vlaku, až opravdu přijela. Ji osvobodili Američané, ona byla v Německu v Augsburgu, tam pracovala v továrně na zbraně a tam dostala zápal plic a dávali ji jako do Dachau na nenávrat. No ale ten mistr německý se za ní zastal, že takovou pracovnici už nesežene, že já jich, on jich chtěl zpátky. Opravdu se dostala, léčená nebyla, ale dostala se zpátky. Ještě to chci podotknout, že v tom Oberalštatu, kdy jsem pracovala, tam byla jedna SSAčka. A ona neměla práci, to ještě SSAčka, to jsme se dověděli. Tak jí říkali, 10 SSáků a práci dostaneš. Tak šla k SSákům. Ale ta byla hodná. Ta nosila do nemocničního pokoje obvazy a různé věci a věděla, že ji neprozradíme. A najednou se tam v Oberalštatu objevil jeden SSák, který byl v Krakově, který byl hrozný. Ale viděli jsme, že většině mají mezi sebou spory s to SSáčkou. Taky po osvobodění jsme řekli, že ani nic neudělají, ale to mistrovo, ty polské děvčata, udali Rusům, asi ji vzali na Sibiř, nebo někam, ta byla hrozná. Tak děkuji vám, to je všechno zatím, Janina z Londýna.